su Shinki. To bych moc rád. Oskar, hovorka. Nic. Pavra ti zábrašně, či prostě. Třeba jako centrum Grozného. Roce. Moje dcera je chytrá, když zkoušel jsem na ní trik s ukradeným nosem a nenechala se nachytat. Můj strejda mi ten můj nikdy nevrátí. Je to lepší. Takové mizerní karty, mně to stačí. Přihazuju patáci. Já končím. Taky to pokládám. Můžu odhodit ten ještě kartu? Ne. Taky. Krasty, taky končíš, nebo hraješ? Opa, nemám ani greslu. Mohl bych vsadit svoje Rolex. Myslíš tyhle? Ach jo, jasně. Skočím si pro něco do opta. Já vím. Zvrkni ho mě. Tak co tu máme? Svete, gumovi do košu. Rádio! Rádio. Mám nejlepší karty v životě a nemůžu ani... A fíjím housle. Ale to nemůžu. Moc peněz za ně nedostali, ale jejich citová hodnota je nevyčíslitelná. Dobře, beru. Jedna to tady to je. 40. No, prolíni si je. Já mám flash. O, to ne, to nemůžete. Moje dcera mi to nikdy neodpustí. Vím, že si myslíš, že tvůj táta je dokonalý. Nemyslím. Udělal jsem hroznou věc. Prohrál jsem tvoje housle v pokru. Cože? Ale nebuď podrál, přinesl jsem ti daleko lepší. Ale tohle je ukulele. Jo, housle myslitele, sleduj. Vrátím se zpět do svých chatrče na Havaji. Já chci svoje housle. Nalezla to já a má. Tati, nechápu, jak si mohl hrát o něco, na čem mi tak záleží. Počkej, stále. Měl jsem ruce 4 SA. Bylo mi líp, když jsem tě neznala. Všude se říká, že jsi nechala dostat.